Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část první. Hvězdy ještě ostře a studeně jiskřily, ale na východě se už obloha jasnila. Stromy se ponenáhlu vynořovaly ze tmy a po jejich korunách se pojednou přehnal takový silný a svěží vítr, že les náraz odžil a hlasitě naplno se rozšuměl. Varovně hvízdly na sebe stoleté sosny a suché díní padalo s měkkým šelestem ze zneklidněných větví. Víte, se stišil zase tak náhle, jako by se přihnal. Stromy opět znevýjměly v mrazivém klidu. Nyní bylo jasně slyšet všechny lesní zvuky ohlašující jitro. Krváčnou potičku vlků na sousední mítině, opatrné ňafání lišek a první ještě nejisté údory procitnuvšího datla, které se rozléhaly v lesním tichu tak zvonivě a melodicky, jako by pták nedlabal do dřevěného kmene, nýbrž do dutého těla houslí. Nový nápor větru nalehl na těžkou chvoj sosnových korun. Poslední hvězdy tiše pohasly na zjasnělé obloze. I to nebe, jako by se zúžilo a zhutnělo. Lež, les už ze sebe setřásl poslední zbytky lesních stínů. A vstával v celé své zelené nádhez. Podle toho, jak rudě zasvítily kučeravé koruny borovic a ostrá kopí smrků, dalo se soudit, že slunce na obloze vystoupilo a nový den bude jasný, mrazivý a čerstvý. Už se úplně rozednilo. Vrci zalezli do lesního houští, aby strávili noční úlovek. A liška se odklidila z mítiny, zanechala na sněhu lstivě zamotanou stopu podobnou krajice. Starý les šuměl vytrvale, bez oddechu. Pouze bláznivý ptačí schon, ťukání datla, veselé čerikání žluťouškých síkorek, míhajících se mezi větmi a hladový pronikavý křik sojek zpescoval toto náhle varovné a smutné šumění. Straka, která si obětévku Olše čistila svůj ostrý černý zobák, obrátila náhle hlavu na stranu a chvíli ve střehu naslouchala, připravena každou chvíli uletět. Varovně harašily suché vět. Někdo velký, silný se prodíral lesem, cestou necestou. Zachrastilo křoví, zatřásli se vrcholky borového mlází, zapraštěla pod tíží umrla, umrzlá kůra sněhu. Straka vzkřikla, roztáhla oca podobný opeření šípu a rovnou cestou uletěla. Ze chvojí poprášeného raní jinovatkou se vysunula protáhlá hnědá tlama. Na ní se zvedaly těžké rozvětvené parohy. Poděšené oči přelétly obrovskou mítinu. Růžové sametové nozdry, které vrhaly horkou páru neklidného dechu, se křečovitě zachvěly. Starý los stál nehybně v borovém mlází, jako vytesaný z kamene. Pouze chomáčky srstí na řbetě sebou nervózně potrhávaly. Napjaté uši lovili každý zvuk. Sluch zvířete byl tak ostrý, že slyšelo, jak si kůrovec vrtá chodbičku pod korou borovice. Leč ani ty citlivé uši nezaslechly v lese nic, kromě ptačího štěbetání, ťukání datla, a pravidelného šumění vrcholku borovic. Sluch uklidňoval, ale čich varoval před nebezpečím. Do svěží vůně tajícího sněhu se mísily ostré, těžké a znepokojivé pachy, neznámé v tomto starém hvozdu. Černé, smutné oči zvířete uviděli na oslnivě zrnité kůře sněhu temné postavy. Los se ani nepohnul. Jen napíjal všechny svaly, připraven uskočit do houští. Ale lidé se nejíbali, Leželi ve sněhu hustě vedle sebe, místy dokonce jeden na druhé. Bylo jich velmi mnoho. Ani jediný se však nepohnul a neporušil panenské ticholesa. Nedaleko se tyčili jakési obludy zapadlé do závějí. A z nich vycházely ty pronikavé a znepokojivé pachy. Los stál na okraji lesa a polekaně, úkosem hleděl kolem, nechápaje, co se to stalo s celým tím stádem stichlých, nehyvných a na pohled vůbec ne nebezpečných lidí. Jeho pozornost pak upoutal zvuk, který přicházel z hora. Zvíře sebou trhlo, srst na se zaškubala, zadní nohy se ještě více stáhly pod tělo. V tom zvuku však rovněž nebylo nic děsivého. Jakoby několik chroustů, bzučících basovým tónem, kroužilo v listí rozkvétající břízy. <kly> Jejich bzukot chvíli mi přerušil úsečný, rychle se opakující třesk, podobný večernímu skřehotání chřástala v močálu. A hele, už jsou, už ti brouci jsou zde. Blízkají křídly, tančí v modravém, mrazivém vzduchu opět a opět zaskřehotal ve výši řástal. Jeden brouk, aniž složil křídla, vrhl se dolů. Ostatní se opět rozstančili na azurové obloze. Zvíře uvolnilo napjaté svaly, vyšlo na mítinu, olízlo zmrzlý sníh a úkosem polížilo na nebe. A pojednou se ještě jeden brouk oddělil od tančícího roje a zanechává je za sebou mohutný bujný ohon, řítil se přímo na mítinu. Padal a při pádu jakoby rostl. Rostl tak rychle, že los měl sotva kdy uskočit do křoví, když něco obrovského, strašnějšího než náhlý vpád podzimní bouře, udeřilo do korun borovic a mrštilo sebou o zem, až leze zaučel a zasténal. Ozvěna se nesla nad stromy a předehnala losa, který pádil, co mu dech stačil, daleko do houští. V husté zelených větví Ozvěna uvázla. Iskřící cvítivé jíní se sypalo z korun stromů stjatých padajícím letounem. Ticho, naprosté a tíživé zavládlo opět v lese. A v něm bylo slyšet zřetelně, jak zasténal člověk a jak těžce zapraskal sněhový pokrov pod tlapami medvěda, kterého vyhnal neobvyklý hůkot a třesk z lesa na mítinu. Medvěd byl veliký, starý a huňatý. Zválená srst mu trčela v mělých komáčích na vpadlých bocích. Vysela ve spečených pravencích se smrsklého, hubeného zadku. V tomto kraji zuřila od podzimu válka. Pronikla až sem, do chráněného pralesa, kam dříve, a to jen velmi zřídka, zašel pouze lovec nebo lesník. Hluk blízkého boje vypudil již na podzim medvěda z brlohu a porušil jeho zimní spánek. Zvíře se teď toulalo po lese hladové a zlé a nenalézalo klidu. Medvěd se zastavil na okraji lesa, tam, kde ještě před chvílí stál los. Očichali ho čerstvou, chutně páchnoucí stopu těžce a dychtivě zajímal vpadlými boky a chvíli poslouchal. Los byl už daleko. Za to zcela blízko bylo slyšet zvuky, pocházející od nějaké živé a patrně velmi slabé bytosti. Zvířeti se zježila srst na šíji, natáhlo ku předu. A opět se k němu sotva slyšitelně donesl z okraje lesa ten naříkavý zvuk. Pomalu, našlapuje opatrně měkkými tlapami, pod nimiž sen prolamoval a skřípal suchý sněhový pokrov, zamířil medvěd k nehybnému lidskému tělu, vtisknutému do sněhu <kly> Letec Alexej Meresjev se dostal do kleští. Tato nevinná slova však znamenají to nejhorší, co se může stát v leteckém boji. Když vystřílel celou zásobu střeliva, obklopili ho úplně bezbraného, čtyři německé letouny a nedovolují mu ani vyklouznout, ani směr změnit, odváděli ho na své letiště. Stalo se to takto. Roj stíhačů pod velením nadporučíka Meresjeva provázel Iliušiny letící napadnout nepřátelské letiště. Smělý výpad se podařil. Iliušiny, tyto létající tanky, jak se jim říkalo v pěchotě, přikradli se klouzejíce téměř po korunách Borovic přímo k letišti, na něm stáli v řadách dopravní junkersy, Vynořili se z nenadání za hroty šedého pruhu lesa, vznesli se nad těžké trupy nákladáků, pokropili je olovem a odzelí z kulometů a děl a zasypali raketovými střelami. Meresjev, který kryl se svou čtyřkou prostor nad místem útoku, viděl z hora zřetelně jak se na letišti zahemžily temné postavičky lidí, jak se po uvácovaném sněhu začaly nemontorně rozlézat dopravní letouny, jak Iljušiny znovu a znovu útočí a jak osádky Junkersů, jež se mezi tím vzpamatovali, začínají v dešti palby rolovat ke startu a zvétat. A tehdy se Alexej dopustil chyby. Místo, aby bedlivě střelil vzduch, sežil vzduch nad prostorem útoku, Dal se zlákat lacinou zvěří, jak říkají letci. Nařídil stroj k útoku třem hlav a jako kámen se řídil na nemotorný a pomalý nákladák, který se právě odtrhl ze země a z rozkoší pokropil několika dlouhými dávkami z kulometu jeho čtyřhraný pestrý trup se zvlněného dural alumínia. Jist zásahem ani se nepodíval, až se nepřítel zarije do země. Na druhé straně letiště vyrazil do výše další Junkers a Alexej za ním. Zautočil ale bez výsledku. Ohnivé nitě jeho střel sklouzly mimo nad nastoupajícím stoupajícím letounem. Prud se zakroužil, znovu zautočil, ale opět marně. Znovu dostihl svou oběť a složili až kdesi stranou nad lesem kde vstekle vpálil do jejího širokého doutníkového těla několik dlouhých dávek ze všech svých palubních zbraní. Když Junker se srazil, zakroužil dvakrát vítězně nad místem, kde nad zeleným rozčeřeným mořem nekonečného lesa stoupal k nebi sloup černého dýmu a obrátil letom zpět k německému letišti. Nedoletěl však. Uviděl, jak tři stíhači z jeho roje bojují s devíti Messerschmitty, které asi povolala velitel německého letiště na pomoc proti ruským bitevním letounům. Sovětští letci se vrhli směli na fašisty, kteří měli přesně trojnásobnou převahu a snažili se je odlákat od svých iliušinů. Za neustálého boje je zatahovali dál a dále stranou, jako tetřevý samička láká lovce od svých mladých tím, že předstírá, že je raněna. Alexej se zastyděl, že se hnal za snadnou kořistí. Bylo mu najednou tak hamba, že cítil, jak mu pod kuklou planou tvář vybral si odpůrce, zatěl zuby a vrhl se do boje. Jeho cílem byl Messer Schmidt, který se poněkud vzdálil a hozen do vzduchu vzdálen od ostatních a zřejmě si již vyhlédl kořist. Alexej uvedl svého išáčka do nejvyšší rychlosti a obořil se na nepřítele z boku. Útočil podle všech pravidel. Šedé tělo nepřátelského letounu bylo zřetelně vidět v nitkovém kříži zaměřovače, když stiskl spou. Němec však proklouzl bez úhony mimo. A přece ho Alexej nechyběl. Cíl byl blízký a jako málo kdy zřetelně viditelný. Střelivo! Blesko Alexejovi hlavou. Pocítil, jak mu na zádech vystává studený pot. Kdy se přesvědčil, stiskl znovu spoušť, ale neuslyšel onen drnčivý zvuk, který pocituje letec celým svým tělem, když spouští zbraň. Nábojové schránky byly prázdné. V honbě za nákladáky vystřílel všechny zásoby. Nepřítel, co však nevěděl. Alexej se rozhodl, že i, bez, že i bezbraný se vrne do vřavy boje, aby alespoň početně přispěl k lepšímu poměru sil. Přepočítal se však. Na stíhači, na který právě bez výsledku útočil, seděl zkušený a dobře pozorující letes, který poznal, že letoun je bezbraný. A dal rádiem povel svým kolegům. Čtyři mesešmity vyšli z boje, sevřeli Alexeje z boků, z hora i z dola a stiskli ho do kleští. A s celami jejich dráhy se zřetelně rýsovaly v modrém a průzračném vzduchu Diktovali mu směr letu. Před několika dny slyšel Alexej, že sem do obvodu města Staré Rusy přiletěla ze západu slavná německá letecká divize Richthofen. Byla doplněna nejlepšími esy fašistické říše a podléhala přímo Göringovi. Alexej si uvědomil, že padl do spáru těmto vzdušným pirátům, kteří ho zřejmě chtějí přivléci na své letiště, přinutit aby přistál a zajmout živého. Takové případy se tehdy stávaly. Sám viděl, jak onehdy roj stíhačů pod vedením jeho přítele Andreje Dechtalenka, hrdiny Sovětského svazu, přihnal na své letiště německého průzkumníka. Na okamžik mu vystal v paměti úzký, bledý, synalý obličej záteho Němce a jeho potácivé kroky. Zajetí? To nikdy. Tenhle kousek se jim nepovede rozhodl se Alexej. Ale vyklouznout se mu nepodařilo. Při sebemenším pokusu odchýlit se z diktovaného směru zárazovali mu Němci cestu kulometnými dávkami. A opět se mu myhla před očima tvář zajatého Němce se stránými rysy a drkotající čelistí. Legazní zbabělý živočišný strach. Meresjev stiskl pevně zuby, vyrazil na plný plyn uvedl svůj stroj do svislé polohy a pokusil se proklouznout pod horním nepřátelským letounem, který ho tlačil k zemi. Podařilo se mu vytrhnout se jim z obětí. Ale Němec včas stiskl spoušť. Motor rázem ztratil rytmus a začal vynechávat. Celý letoun se třásl ve smrtelné křeči. Podstřelili ho. Alexej se podařilo uklouznout do bílé mlhy oblaků a zmizet pro následovatelům sočí. Ale co dál? Cítil celou bytostí chvění raněného stroje, jako by to nebylo jen dohasínání zmrzačeného motoru, ale jako by horečka otřásala jeho vlastním tělem. Kde byl motor zasažen? Jak dlouho se může letoun udržet ve vzduchu? A nevznítí se nádrže? To vše Alexej spíše cítil, než myslel. Bylo mu, jako by seděl na dynamitové náloži, po jejíž zapalovací šňůře už běží plamen. Obrátil letoun na zpět kliný fronty ke svým, aby ho aspoň pochovali kamarádi, spadneli. K vyřešení došlo brzy. Motor se zastavil a mlčel. Letoun se řítil prudce dolů, jako by krouzal z příklé hory. Pod ním se čeřil v šedozelených vlnách les nekonečný jako moř. Tak přece jenom nezajetí pomyslel si ještě Alexej, když blízké stromy, splývající v souběžná pásma, míjeli pod křídly letounu. Když se les na něho vrhl jako dravec, vypěl pod vědomým pohybem zapalování. Ozval se skřípavý třesk a všechno okamžitě zmizelo, jako by se i se strojem ponožil do temné a teplé husté vody. Při pádu zavadil letoun o vrcholky Borovic, a to zmírnilo náraz. Leton polámal několik stromů a rozpadl se na kusy, ale okamžik předtím byl Alexej vymrštěn ze sedadla a, a hozen do vzduchu. Dopadl na rozložitou staletou jedli a po větvích sklouzl do hluboké závěje na váté k jejímu pini. A to mu zachránilo život. Jak dlouho tam ležel bez hnutí, v bezvědomí. Nemohl se rozpomenout. Jakési matné lidské stíny, obrusy budov, přízračné stroje pádily před ním v prudkém sledu a jejich výřivý pohyb vyvolával v celém těle tupou, trnoucí bolest. Pak z toho chaosu vystoupilo něco velkého, horkého, beztvarého a ovanulo ho to smrdutým žoucím dechem. Když se pokusil odtáhnout tělo, ale to, jako by se vpilo do sněhu ve smrtelné úzkosti sebou trhl a pojednou cítil, jak mu ledový vzduch proudí do plic. Ucítil mrazivý dotek sněhu na tváři a ostrou bolest, ale už ne v celém těle, nýbrž mnohou. Jsem živ, uvědomil si náhle. Učinil pohyb, aby vstal a to uslyšel, jak vedle něho zakřupala pod něčíma nohama lámající se sněhová kůra a uslyšel hlasitý, chrčivý dev. Němci! Napadlo ho i hned, ale potlačil v sobě přání otevřít oči, vyskočit a bránit se. Zajetí? Tak přece jen zajetí. Co dělat? Vzpomněl si, jak se jeho mechanik Jura, který uměl všecko na světě, včera chystal, že mu přišije utržený řemínek k pouzu na pistoli, ale nedostal se k tomu. A tak si Alexej, když se připravoval k letu, vsunul pistoli do přední kapsy letecké kombinézy na stehně. Aby se teď k ní dostal, musel by se převalit na bo. To by ovšem nepřítel pozoroval. Alexej ležel tváří k zem. Na stehnu cítil ostré hrany pistole. Ležel bez nutí. <kly> Možná, že ho nepřítel bude považovat za mrtvého a odejde. Němec chvíli přešlapoval okolo, nějak divně zasupěl, Znova se přiblížil po skřípajícím sněhu k Meresjevovi a sklonil se nad ním. Alexej opět ucítil smrdutý zápach z jeho hrdla. Nyní věděl, že Němec je sám a v tom byla možnost záchrany. Teď ho jen vyčíhat, neočekávaně vystočit, zatnout se mu do hrdla, aby nemohl střílet a pustit se s tím do křížku. Ale je nutno jednat s rozvahou a přesně. Aniž změnil polohu, otevřel Alexej pomalu, pomaloučku oko a skrze přivřené brvy uviděl místo Němce hnědou, chlupatou skvrnu. Otevřel oko ještě víc a i hned je opět pevně semkl. Před ním stál na zadních tlapách velký, hubený, opelichaný medvěd. Tiše, jak dovedou jen zvířata. Seděl medvěd u nehybné lidské postavy, sotva znatelné na závěji, která se v slunci jiskřila do modra. Jeho nečisté nozdry sebou tiše potrával. Z pootevřené tlamy, v nichž bylo vidět staré, zažlouté, ale ještě silné tesáky, vysla tenouká nitka husté sliny a houpala se v, závanech větru. Medvěd, jeho šválka, vyhnala ze zimního doupěte, byl hladový a zlý. Ale medvědi nežerou zdechlin. Očichal nehybné tělo, pronikavě páchnoucí benzinem a lenivě se odplížil na mítinu, kde se válely spousty právě takových nehybných lidských těl, pevně vmrzlých do sněhového pokrovu. Zastédání až ramot ho přilákali zpět a nyní seděl u alekseje. Svíravý pocit hladu v něm zápasil s odporem k mrtvému masu ale hlad začal nabývat vrchu. Šelma zasupěla, styčila se, tlapou obrátila člověka ležícího v závěji a drápla spáry do pevné látky kombinézy. Ta však nepovolila. Medvěd temně zařval. Jen s největším úsilím <hým> potlačil sobě Alexej v tomto okamžiku přání otevřít oči, vymrštit se, vykřiknout a odstrčit těžkou hromadu která se mu valila na V té chvíli, kdy se celá jeho bytost spínala k prudké a zvěsilé obraně, přiměl svou ruku, aby pomalým, velmi pomalým pohybem vklouzla do kapsy, nahmatala vroubkovanou ruku jeď pistole, pak opatrně, aby se neozvalo cvaknutí, natáhla palcem kohoutek a nepozorovaně vyněla připravenou zbraň. Medvěd trhl kombinézou ještě silněji. Pevná látka zapraskala, ale zase nepovolila. Dravec vztekle zarval, chňapl kombinézu do tesáky a stiskl s vrstvou kořišiny a vaty i tělo. Alexej s posledním vypětím sil a vůle přemohl bolest a ve chvíli, kdy ho zvíře vyzdvihlo ze závěje, Zvedl pistoli a stiskl spoušť. Ceskl temný výstřel a za ním se ozvala hlasitá ozvě. Do výše prudce vyrazila straka a rychle odlétla. Z větví, o niž zavadila, se sypalo jiní. Medvěd zvolna upustil obě, ale se upadl do sněhu. Ale nespouštěl oči s nepřítele. Ten seděl na zadních tlapách a v jeho černých, zanícených očkách, zarostlých krátkou srstí, ustrnul výraz překvapení. Hustá krev sečela mdlým potůčkem mezi tesáky a stékala na sní. Zvíře zařvalo chraptivě a hrozivě, nemotorně se vstyčilo na zadních nohách a v zápětí skleslo bezvládně do sněhu, dříve než Alexej mohl ještě jednou vystřelit. Modrý sníh se pomalu barvil do krvava a jak tál, vycházela z něho u hlavy zvířete lehonká pára. Medvěd byl mrtev. V Alexejovi povolilo napětí. Pocítil znova ostrou palčivou bolest v chodidlech, zvrátil se na sníh a ztratil vědomí. Když přišel k sobě, stálo už slunce hodně vysoko. Paprsky, jež pronikaly větvemi, hořel jiskřivými skvrnami na zledovatělém sněhu. Ve stínu ztrácel sníh jasnou modř a zdál se až temně modrý. Co to bylo? Nezdálo se mi to jenom s tím medvědem? Byla první Alexejová myšlenka, když se probudil. Hnědá, chlupatá, nevzledná hromada se válela vedle něho na modrovém sněhu. Les šuměl. Dator dlabal zvučně do kůry. V křoví poskakovaly čiré síkorky se žlutavými bříšky a zvonivě je čirikali. Jsem živ. Jsem živ. Živ, opakoval si v duchu Alexej. Celá jeho bytost, celé jeho tělo jásalo a sálo do sebe nádherný, silný a opojný pocit života, jaký přichází k člověku pokaždé, když přestál smrtelné nebezpečí. Poddal se tomuto mocnému citu, Vyskočil na nohy, ale v témž okamžiku klesl s bolestným zasténáním na mrtvého medvěda. Bolest v chodidlech mu projela celým tělem. V hlavě mu temně hučelo, jako by se v ní s rachotem otáčely staré zubaté žernovy a otřásaly mozkem. V očích cítil tlak, jako kdyby mu někdo tlačil prstem na víčka. Všechno kolem sebe viděl chvíli mi zřetelně a jasně, zalité studenýma žlutavými slunečními paprsky. Chvíle mi zas všechno mizelo, pokryté šedou, jiskřící se clonou. Je to špatné. Při mě to omráčilo a s nohama se mi asi něco stalo, pomyslel si Alexej. Pozvedl se a s údivem přiletl očima široké pole za okrajem lesa, ohraničené na obzoru šedavým půlkruhem dalekého lesního pásu. Patrně pozdě na podzim či spíše počátkem zimy, procházela zde po kraji lesa přes toto pole jedna z obraných linií, na níž se nedlouho, ale úporně na život a na smrt, jak se říká, bránila rudoarmějská jednotka. Vánice pokryly rány země slehnou sněžnou vato, ale i pod ní se zřetelně rýsovaly klikaté chodby zákopů, kopečky rozdrcených palebních postavení, Nekonečná oranice malých i velkých jam po granátech, táhnoucí se až k okraji lesa, ke kořenům zurážených, poraněných, osekaných nebo vyvrácených stromů. <kly> Uprostřed rozdrásaného pole vmrzlo na různých místech do sněhu několik tanků, pomalovaných pestrými skvrnami jako štičími šupinami. Všecky, jak tu stály, zvláště krajní tank jež překotil na bok asi výbu granátu nebo miny, takže dlouhá je hlaveň jeho děla vysela jako vyplázlý jazyk zemi, vypadaly jako mrtvoli neznámých oblud. A po celém poli, na předních násypech, mělkých sákopů, podle tanků i na okraji lesa, leželi vedle sebe mrtvoli rudoarmějců i německých vojáků. Mrazem stuhli v postojích v níž bojující vojáky před několika měsíci, ještě na počátku zimy, zastihla smrt. Všem mluvilo k Alexeji o neobyčejné úpornosti a zuřivosti bitvy, jež tu byla svedena, o tom, že jeho druhové v boji se tu bránili s jedinou myšlenkou, že musí zastavit nepřítele, že ho nesmějí pustit dále. Nedaleko, na pokraji lesa, před mohutnou borovicí zbavenou koruny, jejíž vysoký granátem šikmo uražený kmen teď krvácí žlutou průzračnou pryskyřicí, válejí se jeden přes druhého Němci s roztříštěnými lepkami a rozdrcenými obličej. Uprostřed leží na znak napříč přes nepřátelské mrtvody tělo obrovitého chlapce s velkou hlavou a širokým obličejem bez pláště, jen ve vojenské blůze bez opasku, s roztrženým límcem a vedle něho puška se zlámaným bodákem a skrvavenou, rozbitou pažbou. A dále u cesty, vedoucí do lesa, pod mladou jedličkou, zasypanou pískem, leží také na znak. Do půl těla v jámě snědý uzbek s jemnou tváří jako vysou struhovanou ze staré slonoviny. Za ním pod větvemi jedle vykukuje pečlivě srovnaná pyramidka nepoužitých granátů. V mrtvé ruce rozpřánuté nazad drží uzbek granát, jako by v okamžiku, kdy se ho chystal hodit, chtěl ještě pohlédnout na nebe a tak stuhl. <coughs> Několik havranů kroužilo zvolna nad mítinou, jež pojednou Alexeji připomněla obraz Igorovy bitvy. Plný pochmurné velikosti, jak je znal z reprodukce slavného ruského mistra v učebnici dějepisu. Tak bych tady také ležel, pomyslel si, a celá jeho bytost se znova naplnila pouřlivým pocitem života. Otřásl se. V se mu stále ještě pomalu otáčely ozubené žernovy, nohy pálily a trnoly hůře než předtím. Alexej však seděl na vystydlém medvědím trupu, postříbřeném již suchým sněhem a rozvažoval, co dělat, kam jít, jak se dostat k předsunutým sovětským jednotkám. Pouze s mapou ztratil někde při pádu, ale i bez mapy si dovedl jasně představit trať svého dnešního letu. Německé polní letiště, na které útočili ruské bitevní letouny, bylo vzdáleno 60 km na západ od linie fronty. Sovětským letcům se podařilo ve vzdušném boji odvést nepřátelské stíhače asi 20 km na východ od letiště a on sám, když se vyprostil z kleští, též asi uletěl ještě kousek na východ. Řítil se tedy přibližně ve vzdálenosti 35 km od linie fronty daleko za zády předsunutých německých divizí, někde v obvodu obrovského černého lesa, jak je tady nazývali, přes který nejednou létával, když provázel bitevní letouny a stíhače na jejich krátkých výpadech do blízkých německých týlů. Tento les mu vždy připadal z hora jako nekonečné zelené moře. <kly> za pěkného počasí se venil kučeravými čapkami sosnových korun, a za nepohody, potažený šedou mlhou, <kly> připomínal stemnělou vodní hladinu, čeřenou drobnými bánkami. To, že spadla uprostřed chráněného vozdu, bylo i dobré, i špatné. Dobré proto, že zde v těchto panenských lesních houštinách sotva narazí na Němce, kteří se obvykle táhli k cestám a obydleným místům. Špatné proto, že měl před sebou ne sice dlouhou, za to však velmi obtížnou cestu lesního houštím, kde nemohl doufat v pomoc člověka, kde nemohl dostat ani kousek chleba, ani nocleh, ani teplý doušek. A co nohy? Unesou ho? Půjdou? Opatrně povstal z medvědího trupu. Táž, ostrá bolest, vznikající v chodidlech, projela mu celým tělem z dola nahoru. Vykřikl. Musel opět usednout. Pokusil se zout kořešinovou botu. Držela pevně. A Alexej při každém zatrhnutí zasténal bolestí. Zatěl zuby, zavřel oči a ze všech sil trhl botou oběma rukama a ztratil vědomí. Když přišel k sobě, rozvinul opatrně flanelovou onuci. Celé chodidlo bylo oteklé a vypadalo jako jediná veliká modřina. Pálilo a trnulo v každém kloubu. Alexej postavil nohu na sníh a bolest se zmírnila. Týmž odhodlaným pohybem, jako si sám vytrával zub, strl i druhou botu. Obě nohy nebyly k ničemu. Patrně, když ho náraz letounu o vrcholky Borovic vymrštil z kabiny, byly nohy něčím stisknuty a přitom se rozdrtili drobné kůstky nártů a prstů. Ovšem, za obvyklých okolností by ho ani nenapadlo postavit se na tyto rozdrcené, oteklé nohy. Byl však sám v hlubokém lese, v týlu nepřítele, kde setkání s člověkem neznamenalo úlevu, nýbrž jistou smrt. A tak se rozhodl jít dále, jít stále na východ, lesem, nevyhledávat pohodlné cesty a obilená místa. Jít dále, stůj, co stůj. Rozhodným pohybem seskočil z medvědího trupu, vyjekl bolestí, zaskřípal zuby a udělal první krok. Postal chvilku, vytrhl nohu ze sněhu a udělal další krok. V hlavě mu hučelo. Les i paseka se zakolébali a náhle se postavili do svislé polohy. Ale cítil, že slábne nám, námahou i bolestí. Stiskl zuby a šel dále směrem k lesní cestě, jež vedla kolem rozbitého tanku, kolem uzbeka s granátem, do hlouby lesa, na východ. Po měkkém sněhu to ještě šlo. Ale jakmile vkročil na zledovatelý tvrdý povrch cesty, sníž vítr smetl sníh, bolest se stala tak nesnesitelnou, že se zastavil a neodvažoval se udělat ani krok dále. Tak stál stoporně rozkročenýma nohama a kymácel tělem jako ve větru. Najednou mu vše před očima stemnělo. Zmizely borovice, stříbřitá chvoj, větve, cesta i modravý protáhlý pruh oblohy nad ní. Stál zase na letišti u letounu, u svého letounu a jeho mechanik říkal mu technouš, dlouhá njura, blízkal zuby a bělmem očí, které oslňuje svítilo v jeho neholené a věčně ukopněné tváři a ukazoval zvoucím pohybem ruky na kabinu. Hotovo, vše je připraveno k letu. Alexej udělal krok k letounu, ale země mu hořela pod nohama. Pálila do chodidel, jako kdyby kráčel po rozžavené plotně. Přikrčil se ke skoku přes tuto sálející zemi. Chtěl doskočit přímo na křídlo, ale narazil na studený trup letadla a podivil se. Tělo letounu nebylo hladké, nalakované, nýbrž hrboleté a drsné, obložené borovou kůrou. Ale letoun? Nikde. Alexej stojí na cestě, a hmatá rukou po kmeni stromu. Halucinace? Což jsem po otřesu zešílel, bleskl hlavou. Jít po cestě nevydržím. Zánuli do lesa na sníh, půjde to, ale velmi pomalu. Usedl na zem a týmiž rozhodnými prudkými pohyby strhal znovu s nohou boty, pomocí zubů a nechtu je rozpáral v nártu, aby netísnili rozbitá chodidla, sněl z krku hunětou šálu z angorské vlny, rozřízl jí vejpůl, omotal si chodidla a znovu se obil. Obul. Teď se mu šlo líp. Šlo. No, to není ovšem správný výraz. Nešel. Vlekl se. Vlekl se opatrnými pohyby ku Zvedal vysoko nohy jako čáp na močálu, a našlapoval na paty. Bolestí a námahou se mu začala po něk několika krocích točit a želava. Musel se zastavit, zavřít oči, opřít se zády o stromu nebo usednout na závěji a odpočívat, než se utiší prudký tep v žila. Tak se pohyboval několik hodin. Ale když se ohlédl, viděl stále na konci průseku osvětlený ohyb cesty u něhož jako tmavá skvrna vyčníval ze sněhu zabitý uzbek. Toho velmi zarmoutilo. Skormoutilo, ale nezastrašilo. Chtělo se mu jít rychleji. Vstal ze závěje, pevně stiskl zuby a hnul se vpřed. Vytyčoval si před sebou nepatrné cíle, soustředuje na ně veškerou pozornost. Od borovice k borovici, od pařezu k pařezu, od závěje k závěji. Na panenském sněhu opuštěné lesní cesty se za ním táhla malátná, klikatá nejasná stopa, jakou po sobě zanechává raněné zvíře.